Premiér Bohuslav Sobotka přijel na Karlovarsko, aby slíbil stavbu dálnice do Prahy, podporu lázeňství a vznik nových pracovních míst. Jednali jsme zatím o celé řadě témat, ale já bych pro stručnost zmínil ta tři, která pokládám za nejdůležitější. První je otázka dopravní infrastruktury a tady pro Karlovarský region je to nepochybně strategická otázka urychlení výstavby rychlostní komunikace R6. Já jsem rád, že ministerstvo dopravy začíná výstavbě této rychlostní komunikace věnovat zvýšenou pozornost a jsou zde připraveny některé stavby, které by mohly být zahájeny z hlediska jejich výstavby už v roce 2016. Dnes ještě budeme jednat o tom úseku, který chybí k tomu, aby existovalo spojení až na bavorské hranice a myslím si, že by ministerstvo dopravy se mohlo zaměřit na to, aby tento úsek byl urychleně připraven k výstavbě. Pokud by se ho podařilo urychleně připravit k výstavbě, byla by to nepochybně i motivace pro bavorskou stranu a byl by to pro nás silný argument pro nadcházející jednání s Bavory a s Němci o tom, aby z německé strany byla dovedena rychlostní komunikace až na českou hranici. Tolik tedy v oblasti dopravy, klíčová strategická priorita R6 a Karlovarský kraj může počítat s podporou vlády z hlediska urychlení této výstavby. Druhé téma, které je přirozeně logické z pohledu Karlovarského kraje, je budoucnost lázeňství a jeho další rozvoj. V lázeňství v tomto regionu má své pracovní místo zhruba třetina obyvatel, kteří jsou ekonomicky aktivní. Lázeňství v tomto regionu bylo zejména v uplynulém roce výrazně zasaženo poklesem ruské klientely, tak jak jsem byl informován, ten pokles se pohybuje kolem 20%, někde je to i nad 20%. My jsme dnes jednali o tom, co můžeme udělat pro Karlovarský kraj a obecně jsme také hodnotili situaci v lázeňství. Chtěl bych poznamenat, že vláda změnila výrazně v uplynulém roce politiku vůči lázeňství, nastavili jsme nový systém úhrad ze zdravotního pojištění, to znamená, umožnili jsme více občanům České republiky, aby mohli čerpat lázeňskou péči a já jsem rád, že toto opatření vlády se projevilo také v tom, že přibývá více českých klientů v našich lázních a čeští klienti přibývají i tady v Karlovarském kraji. To si myslím, že je důležitá změna, ke které došlo a která pomůže lázeňství stabilizovat. V loňském roce byly navýšeny úhrady ze systému zdravotního pojištění zhruba o 1 miliardu, to znamená, systém to skutečně stabilizoval. Myslím si, že je důležité, aby vláda pomohla Karlovarskému kraji a místnímu lázeňství z hlediska získávání nové klientely. Tady musí fungovat vládní agentury, jako je Czech Tourism a Czech Trade. Vláda je připravena podpořit Karlovarský kraj v rámci vztahů, které se nyní snažíme rozvíjet, například vůči Číně nebo vůči Koreji a budeme hledat možnosti, jak sdružit finanční prostředky státu, agentury Czech Tourism, kraje, eventuálně podnikatelských subjektů pro to, aby se posílila propagace turistického ruchu a lázeňské péče tady v Karlovarském kraji. Třetí téma, které je také důležité a souvisí konec konců jak s tím prvním, tak s tím druhým, je otázka vytváření nových pracovních míst v Karlovarském kraji. Já jsem měl možnost navštívit průmyslovou zónu v Ostrově. Ještě dnes budu jednat také v Chebu a v Sokolově o možnostech a podmínkách pro nové investory v těchto regionech. Vláda má přirozeně zájem na tom, aby prostřednictvím agentury CzechInvest podpořila i další investice, které by do tohoto regionu mohly směřovat. A já jsem rád, že k té podpoře investic přispěla i změna zákona, kterou jsme udělali v uplynulém roce, tím, že jsme snížili pro možnost investic v průmyslových zónách poplatky za vynětí půdy ze zemědělského půdního fondu, tak to konec konců zvýší i zájem investorů o volné pozemky v průmyslových zónách tady v Karlovarském kraji. Čili to třetí důležité téma je otázka investic, podpory investic, vzniku nových pracovních míst a já jsem rád, že i tady v tomto regionu běží projekty, které by mohly zaměstnanost posílit.